Na hru Brawl Stars. To je to vlastně pokračování nový formy. Tohle se mi začíná líbit. OK. Jo, takhle. Ale chtěl bych tady zmíšit, stišit hlas trochu. OK. Takhle, výborně, výborně. Tak, super. Dobrá práce. Tak, počkat, jo. To je dobré. Kámo, tak to je dobrá hra. Pojďte sem. Výborně. Ale jak to, že tohle... Já chci ten já stíšit. No, pojďte se. Tady vás rozstřílím. Pecka. Jo. Takže tak. Výborně. A to byl asi nějaký tutoriál. Jak bylo mé jméno? Budu se jmenovat? Dám. Jdeme hrát. Takže tak, ne? Teď to vidí, jak to má být. Jdi tam, Sakra, hajzel. Ty, ale mě se tak nedáří, ne? Mě se tak nedáří. Pojďte se. Ale, sakra. Sakra. Pojďte. Tak. O, super. Super, super, výborně, výborně, výborně. Takhle. A je to ani. Sakra. Super, teď. Jo, ale docela mi to jde vzhledem k tomu, že asi že to hraju poprvé, super. Tak, výborně. Tyjo, to je docela dobrá hra. A hra je u konce. Výborně. Já jsem vyhrál, super. Yes. Jo, chtěl jsem tady upravit ten zvuk. Chce mi to... Chce mi to hodně hlasitý. Jo. Takže tohle je ten můj avatar, ale já chci být kluka, nechci být holka. Aha, já si ještě nemůžu změnit avatara. Okay. Nemám tu žádné kamuše. Tak jdem hrát. Teď jsem snímal. Tak jdem hrát. Jdeme na to. Tak.
sakra. Jo, já jsem tady. Jo, tohle mě fakt začíná bavit jako. Bomba, teď. Výborně. Teď, super. Výborně, teď. Tak. A už bych se měl víc schovat. Sakra. Ne. Tak. Honem nabít si život, já chci život. Tak. Ale už to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel, musím se schovat. A, výborně. Tak, a jo, já jsem někde uskočil. Já jsem skokan roku. Tak. Pojď sem. Tak, výborně. Teď. Ne. Tohle je fakt těžká hra. Ukrutně těžká hra. Bez srandy, kámo. Pojď sem, ty parazité. Tak. Pojď sem. Tak. Výborně, jdeme na tu šípku. A... jdeme na další šipku, chci si nabít život. Můj život je mi milej. Já vám dám vysmraní, pojďte sem. Teď, pojď sem. My jsme vyhráli. Yes. To si zaslouží potlesk. Výborně. Super. Super. Výborně. Poté jsem. Výborně. Tak. Já vás zničím. Pojď sem. Teď, pojď sem, výborně, pojď sem. Tak. Tak, pojď sem. Ty fialová hnusná hlavo, já si tě najdu. Ty kretošu jeden kretenský, pojď sem. Je na čase se schovat do svého teritoria. Pojď sem. Sakra, už končím, ne, už končím, sakra. Musím se schovat, sakra. Musím se jít schovat, tak. Výborně, yes. My jsme vyhráli. Super. Tak to mě těší. Zatím nemáme žádné kola uvolněné. A co je tady? Otevřeme si na zkusu. O, prašuje. Super. Upgrade mám. Máme v obchodě. Takže uvidíme se u druhé části, pokud se vám tohle super hra líbila.
můžete dát like a uvidíme se u dalšího videa.